vlastne počúvate prvý rozhovor od Mojerebozo.sk a vítam medzi nami Olgu Gruberovú z Čiech, ktorá je fyzioterapeutka, zakladateľka vzdelávacieho projektu GRUFI. Tento projekt je určený pre fyzioterapeutov, pôrodné asistentky, lekárov a vlastne ďalšie odborné profesie. Spolu s pôrodnou asistentkou Aničkou Kohutovou je školiteľkou kurzov pre využitie reboza vo fyzioterapii a kurzov pre pôrodné týmy v Čechách a už aj na Slovensku. Už niekoľko rokov je v úzkej priateľskej spolupráci s mexickou dielňou, ktorých ručne tkané reboza dováža do Českej republiky. Nájdete ich v e-shope grufy.cz. Súčasne založila v Českej republike sieť dielní založených na Fairtrade pre ručné šitie zavinovacích tehotenských a popôrodných šatiek, o ktorých sa v rozhovore dozviete viac. Taktiež ich nájdete na e-shope grufy.cz. A poďme na to. Olga, ja ťa vítam. Veľmi sa teším, že sme sa po týždňoch, odkedy som ťa oslovila, spojili. Prevediem ťa vlastne otázkami, ktoré sa budú týkať reboza, keďže celý aj môj projekt je o reboze a o jeho využití. Ja som si tak dnes ráno nacítila, že ja sa vnímam ako taký skôr duchovný a terapeutický sprievodca pri využití reboza aj skrz masáže a terapie, ktoré robím. A cítim, že v takej aj tej mojej práci, v tom mojom poslaní mi často chýba pre ženy alebo aj pre moje klientky, pre rodiny, s ktorými sa stretávam, také doplnenie takých tých aj možno technickejších informácií z pohľadu práve fyzioterapie. Takže sa veľmi teším aj na to, čo sa dozviem ja a teším sa na to, že si naši sledovatelia, tí, ktorí si našli čas si tento rozhovor vypočuť, že si tam nájdu nejaké užitočné informácie pre seba a bude to pre nich obohacujúce. Takže ešte raz vítaj a ak chceš, môžeš nám doplniť, ako sa dnes máš, aký máš deň a čím žiješ posledné dni. A ak ti napadá ešte niečo na doplnenie o tebe v rámci profesie, tak môžeš doplniť. Dobře, děkuji ti Evi, děkuji za pozvání, zdravím vás všechny. Jsem ráda, jak jsi říkala, že se nám podařilo se konečně setkat. Ano, je to teď časově velmi takové divoké a náročné. Já tyto dny žiji tím, že včera jsme skončili s Aničkou Kohutovou náš dvoudenní kurz pro porodnice. Měli jsme ho tady v Brně a byly tady porodnice z Karviné, z Ostravy, z Havířova, z Vyškova, ale taky z Brna. Bylo to takové intenzivní setkání, které bylo nádherné, takže ještě tím žiji a 2 dny předtím jsem ještě školila tady v Brně kurz o pánevním dnu pro fyzioterapeuty. Takže ano, tady ten rozhovor je takovým příjemným završením tady té 4denní takové štace intenzivní. Takže jsem se na něj těšila, jsem za něj ráda. Moc krát děkuji. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa hneď pustím do otázok, ktoré som si pre teba pripravila. A bude to také celé prepojené, cítim, že dosť veľa na obdobie tehotenstva, ale myslím si, že sa dostaneme aj k obdobiu 6. nedelia pred tehotenstvom, ale aj možno tak všeobecne sa budeme rozprávať o reboze a zavinovaní pánvy v živote ženy. A teda taká prvá otázka je, ak by žena mala navštíviť fyzioterapeutku alebo využiť služby fyzioterapie pred, počas alebo teda po pôrode pred tehotenstvom, tak prečo áno? Dobře. Co se týká toho období před otěhotněním, tak já bych nerada do žen jako vnesla tu informaci, že nějak jako musí, jo? Že když nepřijdou na nějakou fyzioterapeutickou prevenci, že něco zanedbávají. Určitě na ty ženy v poslední době dost velký tlak, takže já bych byla ráda, aby to spíš vnímali, že pokud cítí, že jejich tělo je 100% někde už teď jakoby nepodrží, že mají někde své limity a to u toho těhotenského těla víme, že bude v následných měsících náročné pro pánev, pro břišní stěnu, hrudník, kyčelní klouby. Takže pokud už tam cítí třeba léta, že je něco v nepořádku, že by bylo možná dobrý to řešit, tak je fajn to opravdu před tím plánovaným těhotenstvím začít trošku řešit. Dát se tomu tělu ty podmínky, aby se v tom těhotenství mělo co nejlépe. Takže jako vhodné to je, ale dala bych tam takové, že to není určitě povinné, jak to ta žena cítí.
A počas toho těhotenství, tak samozřejmě snad pryč je ta doba, kdy se ženám, když si na něco postěžovali, jo, tak vlastně jsme je naučili, aby si nestěžovali, jo, že jim stejně nikdo nepomůže. Takže snad je pryč ta doba, kdy dostávali odpovědi, že musí počkat, až porodí a potom teprve přijde ta úleva. Takže tam opravdu ta fyzioterapie má co nabídnout. Zase není to pro tu ženu nějak povinné, že by musela v tom těhotenství tu fyzioterapeutku nebo fyzioterapeuta, i když oni si častěji vybírají ženy jako své terapeutky, je to takové přirozené. Takže by museli za každou cenu. Určitě ne, ale pokud je tam nějaký diskomfort, pokud cítí bolesti, pokud jsou tam orgánové potíže, hůř se mučí, je mučení bolestivé, je tam třeba zácpa, jsou tam bolesti kyčelních kloubů, jak už jsem říkala, něco ta žena cítí, že je v nepohodě, tak ten fyzioterapeut s tím opravdu může velmi dobře pracovat v době toho těhotenství. Nicméně je vhodné přijít s tím problémem, možná první za svou gynekoložkou nebo gynekologem a udělat tam takový ten první screening, jestli se nejedná o něco, co by bylo v té lékařské kompetenci. Pak, když tam lékař nenajde žádnou jako strukturální poruchu, můžeme hovořit, nenajde žádnou diagnózu a zjistíme, že je to ten funkční problém, tak potom je tam ta fyzioterapie na místě. Ale zase, abychom v případě, že by ta žena měla právě potíže s močením, nebo by tam bylo, nedej bože, nějaké krvácení, tak aby nešla první na tu fyzioterapii, abychom si zase všichni udržovali své kompetence. Áno, to dáva zmysel. Mne v tom aj tak pekne vyskakuje taká tá veta, alebo to, čo si často pripomíname, že bolesť k tehotenstvu a k pôrodu, k 6. nedeliu jednoducho nepatrí. Že nemali by sme ostať v takom tom, že niečo pretrpím, niečo vydržím a potom bude dobré, ale hľadať tie spôsoby a jedna z možností je navštíviť fyzioterapeuta. Áno. A vidíš, na to nadväzuje aj moja ďalšia otázka. Ani som to nevedela. Teda tehotenstvo a pôrod by nemuseli bolieť a keď je tam aj niečo nepríjemné, tak určite by to nemalo ísť do extrému. Čo je z pohľadu fyzioterapie predpokladom na nepríjemné bolesti počas tehotenstva? Čo je takou najčastejšou príčinou, že v tehotenstve sa žena dostáva do takéhoto nejakého nepríjemného stavu. Možno nadviažem na tú tvoju odpoveď, pokým už je vylúčený nejaký ten gynekologický nález alebo niečo, čo patrí do rúk lekárov. Určitě. Já bych to tady možná rozdělila na dvě takové jako oblasti, ve kterých si i přidáváme kompetence právě s porodními asistentami. A to je, že ta jakoby potíž nebo dysfunkce může být na úrovni té ženy, na úrovni matky. A to je trochu více třeba i v kompetenci těch fyzioterapeutů, protože dokážeme pracovat s těmi tkáněmi, dokážeme té ženě pomoci tak, aby ta její posturální, taková ta somatická složka na tom byla lépe. Takže tady z té oblasti to velmi často bývá nějaká jako maladaptace, což znamená, že v tom těhotenství dochází velmi rychle k těm změnám. Ano. To znamená, napínají se ty tkáně, roste děloha, je tam změna těžiště v pánvi, je tam nárůst váhy té ženy. Jo? Ne, že by ona sama začala přibírat, ale při to dítě narůstá ta děloha. Takže tohle všechno si přináší pro to tělo nějakou výzvu. To tělo na to musí umět reagovat. A nevždy je to tělo v takovém jako super stavu, aby si s těmi změnami poradilo. Takže takové ty jeho reakce mohou být někdy i nefyziologické. Můžou to být takové jako kompenzace, které tam úplně nechceme. A jednou z takových třeba nefyziologických kompenzací je i vlastně kvalita té břišní stěny, protože když si představíme těhotnou, tak si představíme velmi často to bříško. A my od té břišní stěny v tom těhotenství potřebujeme takové dvě kvality. To znamená, aby byla pružná, jo, aby dokázala růst s tím děťátkem, ale aby ta pružnost neznamenala, že je jenom povolená, tak jako pasivně se zvětšuje, ale že pořád pomáhá nést, že pomáhá to dítě vlastně přidržovat. A to je takový ideální stav, je tedy pružná, ale je i silná. A stává se nám, že ta břišní stěna se blíží jednomu jako extrému, a to je, že je buď právě povolená, že už to není ta pružnost, ve které se nám zrcadlí i ta síla, ale je to bříško jako je převislé, povolené. A to si sebou právě nese potom další jako nastupující změny, které jsou potom i na úrovni toho dítěte a které se u té ženy třeba projeví právě bolestí.
Ale může to být i ten druhý extrém, kdy ta břišní stěna je u té ženy velmi pevná. Nedokáže mít tu pružnost, nedokáže růst. Je to takové, jako kdyby ta žena měla na sobě pořád takový tuhý korzet. A to sebou také přináší velmi často bolesti. Takže tohle je jedna z takových věcí, kterou řešíme. No a když si představíme, že i ta břišní stěna je taková povolená, hodně nám padá dopředu, tak to si sebou nese i změnu těžiště. Ano, na tom ženském těle. No a ta změna těžiště je potom velmi náročná pro páteř, pro kyčelní klouby, pro kolena, chodidla. Takže tam se ty bolesti potom mohou vzdáleně objevovat. A samozřejmě nejde to jenom do těch chodidel, jde to nahoru k hrudníku a k hlavě. Jo? Takže tam bych viděla tu kompetenci té fyzioterapie, když jsou to ty změny na úrovni těla matky, a to je právě to, čemu se dá v tom ještě před těhotenským obdobím se dá třeba trochu pomoci, že se na to ženské tělo podíváme a řekneme si, tak u vás by bylo dobrý trošku zlepšit ty a ty kvality, protože je budete v tom těhotenství potřebovat, jo, aby vás podrželi. A potom je taková druhá část a to je vlastně úroveň toho dítěte. A tam je kompetence porodních asistentek, jednoznačně. Protože nevyhovující postavení nebo nevyhovující pozice toho děťátka bude té ženě také způsobovat nějaký diskomfort. A tam, když to řeknu tak jako laicky, by se mohla ta fyzioterapeutka rozkrájet, jo? Mohla by se snažit ovlivňovat horem dolem. Může se stát, že my změníme napětí těch tkání v té fyzioterapii, pracujeme na úrovni té matky a dá to nějaké nové podmínky tomu dítěti. A ono je potom schopné zaujmout lepší polohu samo, spontánně, jo? Že to tak jako odvedeme nepřímo, tady ten efekt. Ale velmi často je potřeba, aby do toho vstoupily porodní asistentky se svým uměním, se svými technikami, třeba nápravnými, kdy už cíleně půjdou na úroveň toho, že sledují zevními hmaty, jak je tam to děťátko, kontrolují si to. A také budou pracovat na úrovni té ženy, ale už s cílem oslovit přímo to dítě. Ano. A pracují na úrovni té ženy tak, jak ví, že je uloženo to dítě. V tom se my fyzioterapeutky lišíme, protože v tom my ty znalosti takové nemáme. A můžeme tam někdy něco napáchat, co bychom nechtěli. Takže tam to patří do rukou porodních asistentek, aby věděli, jak je děťátko uloženo a jak mají tedy postupovat dál. I třeba na úrovni té matky. Čiže taká kombinácia teba s Aničkou Kohoutovou je úplný ideál. Bylo by to prima, kdyby v péči o těhotnou ženu byli ve spolupráci vlastně fyzioterapeutka s porodní asistentkou. Jo, je to velká výhoda pro tu ženu, protože opravdu my si můžeme říci, tak tady já vám pomůžu s tím a tím, ale může si i ta fyzioterapeutka zkusit udělat třeba nějakou zevní palpaci, pak, když to umí, ale tam spíš je lepší doporučit rovnou tu konzultaci u porodní asistentky a třeba říct, mně se tady nezdá, jo, řekne ta fyzioterapeutka, možná by bylo dobrý zkontrolovat, v jaké pozici je děťátko, udělat tam tu nápravu a pak se ke mně vrátíte a budeme pokračovat dál. Že to prepojenie znie úplne super. A tak efektívne. Ja som aj zaregistrovala teraz posledné týždne, že jedna bratislavská pôrodnica vlastne má vo svojej ponuke priamo v pôrodnici, že majú svoju vlastnú fyzioterapeutku, ktorá vlastne môže žene hneď po pôrode tie prvé dni, ktoré tam ešte ona strávi, pomôcť navrhnúť tú regeneráciu a tie možno teda správne cviky. Verím, že sa to tam ujme a možno sa budú inšpirovať aj ďalšie pôrodnice. Neviem, či niečo také ešte je aj v iných pôrodniciach. Takže znie to super. Já bych to jenom, díky. Já bych to už jenom doplnila, jak jsi říkala to cviky, tak my jsme takový výkonnostně nastavené ženy, ano, v naší kultuře. Takže my porodíme a už čekáme, kdo nám přijde vlastně říct, co máme dělat, abychom něco nezanedbali. A ono třeba v tom 6 nedělí je největší benefit pro tu ženu dát jejímu tělu možnost regenerovat. Ano, naše tělo je přirozeně schopné se vlastně začít zotavovat po tom porodě jenom tím, že máme dostatečný odpočinek a ty správné živiny. Takže dávejme si pozor na to. Ať ty ženy jako hned nejdeme někde ucvičit a hned jim nedáme vlastně už na oddělení 6 nedělí, anebo v tom 6 nedělí, které tráví doma jako takové, tak jim nedali hned vlastně nějaké úkoly a to tělo nezačali vyčerpávat. Protože pokud ta žena se hned začne vrhat do něčeho, co pro ní bude fyzicky náročné a může být cvičení na vnímání svého těla, zvědomění si, tam je to velmi vhodné třeba i pokud je nějaká jízva, ale potom si můžeme představit cvičení na té výkonnostní úrovni, jo? Že ta žena si řekne tak 20krát, 30krát něco zopakuju, jo? A teď v několika třeba sériích, několikrát za den. A tady od toho bych se vyvarovala.
v tom 6 nedělí, protože to je něco, co bere zdroje z toho těla, bere to, co to tělo potřebuje, aby se začalo hojit, aby začalo regenerovat. Takže zkusme být k těm ženám více vlídné a více jim pomůžeme dobrým vývarem, kvalitním, tím, že kočárek, tím, že něco doneseme domů, než když dáme další úkoly. Hej, ja mám rada taký ten názov, že mothering the mother, že sa vlastne o tú matku staráme ako také ďalšie matky, my všetci z okolia. Možno tak v skratke, ešte na doplnenie tohto, o čom sme sa teraz na úvodu rozprávali, že keď už žena vyhľadá, možno aj teba konkrétne z tvojej skúsenosti počas tehotenstva, tak aká býva z tvojej skúsenosti najčastejšia príčina nejakej komplikácie, nejakých tých bolestí, ktoré zažíva? No tak může to být právě to, že ta břišní stěna dobře nenese. V ten moment je decentrováno dítě, je decentrována ta matka na úrovni kyčelních kloubů, na úrovni páteře, na úrovni té pánve samotné. On to odnáší v ten moment i orgány nějakým svým způsobem. Takže jako velkou roli tam hraje právě ta břišní stěna. Na ní jsou kladené i největší nároky. A od toho, jak se ta břišní stěna k tomu postaví, se dá říct, jak je schopná tomu odolat, nebo se nějak zdravě přizpůsobit, tak se odvíjí na tom těle mnohé. Ta břišní stěna je opravdu v mnohem tou alfou a omegou. Určuje právě i to těžiště, o tom jsem hovořila. Potom se můžeme podívat samozřejmě i na kvalitu těch chodidel, jo? Na mobilitu a kvalitu těch kyčelních kloubů. Určitě tam hrají také velkou roli. Jo? Vytváří takovou podporu tomu nesení, právě nejenom ta břišní stěna. Velkou roli tam hraje hrudní koš, jo? Mobilita hrudníku, protože my si představujeme, že to naše děťátko tak nějak přidržuje jenom to, co je jako ze spodu, to, co je pod ním, jo? To bříško a řekněme ty kyčle a pánevní dno a tak dál. Ale hrudník a bránice a kvalita vlastně dechu, a tam už bychom se dostávali do takových odbornějších jakoby oblastí, ale hrudník a kvalita toho dechu pomáhá také vlastně nadnášet naše dítě. Ono se to děje nejenom v době těhotenství, ale obecně naše orgány jsou podporovány, aby nepadaly po gravitaci, tak jako pasivně dolů, tak jsou podporovány naším dechem, jo, naší bránicí a tlaku, který máme v hrudníku. Respektive takovém podtlaku. Jo. Takže i ten hrudník tam hraje velkou roli. No a potom shledávám velmi často, že zdrojem těch bolestí je právě ta nevyhovující třeba postavení. A to může být zadní postavení děťátka. Jo. Takže tam je role té porodní asistentky a ta dokáže dělat velké zázraky jenom tím, že dítě třeba ze zadního postavení dostává do předního. Ďakujem. Je to úplne také zaujímavé. Ja sa teším, keď sa k tomu aj ja spätne vrátim, lebo myslím si, že teraz som nie úplne taká nastavená, že všetko dokážem vnímať tým, že sa sústredím aj na otázky. Takže, ale užívam si to, že naozaj sú to zaujímavé informácie. Prejdem teraz tak už priamo k rebozošatke. Ano. A taká osobná otázka pre teba, že či si pamätáš, kedy si sa s mexickým rebozom a touto technikou stretla prvýkrát? Kto za tým stojí, alebo prečo si ju vyhľadala, či je to kvôli tvojej profesii, alebo kvôli niečomu inému? Děkuji. No, tak je to takové překvapivé. Ale asi tomu tak osud chtěl, jo, nic není v našem životě vlastně náhoda. Ale já jsem se poprvé setkala s rebozem, ale nebylo to ještě takové to terapeutické, nebo to pečující rebozo, i když jako ta péče taky tam nějaká je, tak bylo zhruba, kolik to může být, no 16, 17 let. Bylo to ještě na vysoké škole. A tehdy moji kamarádi z Mexika, se kterými jsem studovala na Erasmu, ten jeden kamarád mi nechal poslat od své maminky takový ručně tkaný šátek. Wow. No. A mám ho teda doteď, je v domě mých rodičů, já jsem ho tam nechala, že v té době jsem ještě s rodiči vlastně bydlela a maminka se oblíbila, tak tam pořád tam dělá okrasu, ale to bylo vlastně rebozo ve smyslu takového toho plédu a takové té okrasy, takový designový prvek, jo. Ale to slovo rebozo už tam poprvé vlastně zarezonovalo, ale šlo nějak jako profesně mimo mě v ten moment a mou průvodkyní ve světě reboza je právě ta žena, kterou si tady zmínila, moje velká přítelkyně a kolegyně Anička Kohutová. Takže já teď, kolik to tak může být let, no, tak Anička by to nějak jako potvrdila, 7 let nazpět, kdy jsme se s Aničkou vlastně poznali, kdy jsme se potkali. Bylo to na kurzu tady v Brně, a kde mě Anička seznámila s rebozem, jako s mexickým šátkem pečujícím přímo o ženy, se kterým se dá udělat krásné opečování a terapie.
Wow. Keď si povedala, že 17-16 rokov dozadu, tak som úplne tak spozornila, že čo sa tam udialo. Nádherné. Ja v podstate tiež som sa dostala k rebozu cez Aničku a cez kurz Duly, ktorý som si robila, takže je tam také prepojenie na ňu. Bola taká moja prvá učiteľka o reboze. A hneď som... Ano, a mě až tehdy, když jsme se potkali s Aničkou a ona mi vlastně rebozo představila, tak mi až zpětně došlo, cože mi tehdy ten kamarád z toho Mexika jakoby poslal, jo. Jak vzácný to bylo, jo. Do té doby jsem to brala takový ručně dělaný plét a teď pro mě díky i Aničce a celému tomu světu reboza, pro mě má ještě další hodnotu. Ja mám odkedy som sa k rebozu dostala taký sen, že ak má byť nejaká krajina, ktorú chcem navštíviť, taká exotickejšia alebo vzdialenejšia, tak to bude určite Mexiko. Že by sa mi to veľmi páčilo stretnúť tých ľudí, ktorí tak autenticky vlastne žijú tú myšlienku celú. Prejdem teda ďalej. U nás na Slovensku a v Čechách sa najčastejšie stretávame s rebozom alebo teda so zavinovaním do reboza počas tehotenstva. Takisto sa využívajú iné zavinovacie šatky, nielen takéto tradičné mexické rebozo. K tomu sa dostaneme, možno aký je medzi nimi rozdiel, prečo, podľa čoho si vybrať. Predpokladám, že to bude ovplyvňovať viacero faktorov a všetko má svoje výhody, nevýhody. Ale taká úplne otázka na začiatok, pokým sa žena v tehotenstve, počas svojho tehotenstva vlastne cíti príjemne, nemá žiadne bolesti, žiadne komplikácie a prebieha to všetko tak v takej radosti, pokoji, tak je tam nejaký dôvod na to, aby sa zavinovala, aby si vlastne to brúško zavinula niečím? Určitě je to jenom na té ženě. Jo? Nechat to na její intuici. Rozhodně to nikomu nenutím ani ve své ordinaci, ani na kurzech. A když o tom mluvím před kolegyněmi, fyzioterapeutkami, tak tam zdůrazňuji, aby to bylo vždycky té ženě příjemné. Takže může si to třeba vyzkoušet. Někdy už ty ženy jako vědí, že tady je ta možnost, tak jsou zvědavé, jaké to je. Takže já jim doporučuji, že se můžou zavinout, zkusit si ten pocit a potom uvidí, jestli jim to vlastně přináší nějaký benefit. Jo? Těch benefitů je mnoho a jsou na vícero takových našich lidských úrovní, nejenom na té somatické. Některá žena ten šátek si opravdu zamiluje, protože jí to právě pomáhá nést to bříško, které už je třeba těžké a ta břišní stěna nemá tu sílu, o které jsem mluvila. Jiné ženy, ale to je zajímavé, k tomu jsem se musela vlastně takovými zkušenostmi dopracovat, protože na začátku jsem měla pocit, že obecně zavinování do šátku nebo do reboza je dobré, když je to bříško právě takové povolené, jo, když nenese. A později jsem zjistila, že i ta žena, která má velmi stažené, silné, pevné to břicho, tak se zavine. Ne, že by se příliš stáhla, ale udělá si takový první kontakt, takovou jako oporu. A možná mi dáš za pravdu obecně z našich životů, že se dokážeme jako uvolnit až v momentě, kdy se máme o co opřít. Jo. Takhle to vždycky těm ženám říkám. Takže tím, že dostanou tu zevní oporu, tak jsou schopné takové to stažené, silné bříško vlastně najednou uvolnit, povolit. Mají takový pocit bezpečí a ono se to u těch žen potom promítá i zase na dalších úrovních emočních a psychologických. Takže ta žena dost často má tu hypertonní břišní stěnu, protože má třeba pocit, že je to všechno na ní, že ona to všechno musí držet, že si nemůže vlastně dovolit povolit. A tady ten šátek má také svou roli, takže někdy ty ženy to ocení, když mají velmi silnou břišní stěnu, že najednou jim někdo pomáhá ve smyslu, že oni můžou pustit. Potom jsou ženy, které ocení ten šátek a je to pro ně třeba takovým překvapením, že mají takový příjemný pocit jako tepla a takového parťáctví, že jsou třeba na to pořád někde sami a oni nepotřebují tu podporu, tu svalovou, jakoby tu somatickou, ale že ten šátek je vlastně někde obejme. Že oni si řeknou, to je jako, jak kdyby mě někdo pořád doprovázel a sdílel se mnou ty těžší chvilky třeba toho těhotenství. Pro některé je to příjemný zdroj tepla, někomu to pomůže zpevnit kyčelní klouby, takže jako těch úrovní je tam určitě hodně, někomu to odlehčí třeba i jízvu a je to pro něj taky benefit, ale pokud ta žena by se zavinula a řekla, mně je to spíš nepříjemné, jako necítím, že bych v tom měla být, tak ať v tom určitě není. Jo. Takže zavinovat jenom prostě v situaci, že ta žena si to vyzkouší a cítí, že to pro ní přináší nějaký prospěch. Áno.
Úplne s tebou súhlasím a som mala zimomriavky chvíľu a to som si myslela, že ja sa do takého stavu už pri reboze asi nejak nedostanem a dokonca mi išli slzy z očí. A už chápem, že prečo sa to deje, teda ako sa cítia ženy, keď mne sa to stane opačne, že tiež sa mi stalo, že som bola v kruhu žien a bola tam žena, ktorá bola tehotná. Tak iba som teda chytila to rebozo do ruky, ona si ľahla a zrazu, ešte som teda nič neurobila, naozaj, že nič a tam dve ženy začali plakať, ďalšie tam si chytali, že zimomriavky a toto a proste na týchto zážitkoch si vždy uvedomím, že tam za tým je tak silná energia, taká, no, že to vlastne ako keby to duchovno, alebo to niečo, čo v tom reboze je, alebo v tom, že sa žena vlastne postará o to svoje lono. Už je to jedno, či to je tým rebozom, zavinovacou šatkou alebo niečím iným, tak jednoducho má obrovskú energiu, takú silu v sebe. Aj som si úplne spomenula na takú jednu z mojich prvých skúseností, kedy som požičiavala a zavinula vlastne tehotenské brúško a zaznela taká veta, presne také to uvoľnenie sa, sadnutie si do toho celého, pustenie niečoho, takej kontroly a taká veta, že už teraz viem, že mi v živote niečo chýbalo a vlastne zrazu to bol nejaký taký celok, také doplnenie pre tú ženu. Áno. Myslím si, že táto ďalšia otázka, ktorú tu mám, že kedy je ideálny stav na využitie zavinovania brúška v tehotenstve, bola v podstate ako keby aj tak zodpovedaná v celom tom úvode. A tá predchádzajúca otázka bola o tom, že kedy si vybrať to zavinovanie aj ak necítim alebo nemám potrebu. Ja som z toho tak pochopila, že ak je možnosť, tak za vyskúšanie to vždycky stojí, že nikdy vlastne nie je problém možno aj to rebozo posunúť ďalej, lebo v dnešnej dobe je to čím ďalej tým viac známe a myslím si, že ak ja rebozo si kúpim alebo požičiam, nevyužijem ho, tak nie je problém ho posunúť potom ďalej. A teda, ak cítiš, že už možno si tak na to zodpovedala alebo nie, tak skús to iba tak preklopiť, že kedy naopak je ideálny stav, v úvodzovkách ideálny, lebo znamená to, že možno tam práve, že nie je niečo príjemné, kedy práve po tom reboze alebo po tom zavinovaní tehotenského brúška určite siahnuť, kedy ísť do toho. No, právě určitě v momentě, kdy najdeme, že s tou břišní stěnou není něco úplně v pohodě, jo? Že má nějaké své rezervy. To znamená, když potřebuje podpořit v tom nesení, kdy vidíme, že to bříško je takové vypadlé z té pánve, je příliš velké, jo? Má takový kapkovitý tvar, jde před tu pánev, tak tam to má zase své výhody jak pro tu ženu, ale bude to mít velké benefity i pro to dítě, takže oni to potom ocení i ty porodní asistentky. Dokonce si i porodní asistentky třeba u porodu zaminují právě břišní stěny u svých rodících žen, aby si pomohli v navedení toho dítěte do porodních cest. Ano? Takže ono to má v tom těhotenství přesah i k tomu samotnému porodu jako takovému. Určitě je to také vhodné, když ta žena cítí, že ji třeba bolí vpředu ta sponastitka, ano, ta oblast té symfízy, takového toho spoje, který máme vpředu na pánvi. Tak tam je to taky na místě vyzkoušet, jestli to nepřinese úlevu. A třeba u žen, které mají z nějakého důvodu bolesti té symfízy a už se tam může odehrávat takový jako jemňoučký rozestup. Ono to ještě není třeba od lékaře ani uzavřeno jako nějaký rozestup symfízy, ale tam už mohou být ty tahy, které to rozevírají. A může způsobovat třeba i právě děťátko tím, že někde jako zevnitř tlačí tou hlavou, jo, do těch pánevních kostí a má tendenci lehonce oddalovat. Takže tam je to potom určitě na doporučení té spolupráce s porodní asistentkou. Ale já mám zkušenost u svých pacientek, že se třeba zavinou v takových případech, kdy bolí ta symfíza i na noc. Ano. Je to takové neobvyklé, protože dost často říkáme, že šátek ať na noc samozřejmě odkládají, ale jestli to někdo zažil, tak ví, že pokud bolí ta symfíza a je tam náznak toho rozestupu, natož tedy když už je ten velký rozestup, tak je velmi obtížné se na posteli jenom otočit nebo jenom nadlehčit jednu dolní končetinu. To je tak urputná jako bolest. A ženy, když se zavinou do toho šátku, tak se jim velmi odlehčí a řeknou mi třeba, že jsou schopné se vyspat, že se spí noc jednou, dvakrát a ne 40krát nebo prakticky třeba vůbec nespí a ještě mají tu bolest. Nejenom, že jsou jako nevyspalé, ale ještě je tam nabuzený ten vegetativní systém toho adrenalinu, jo, toho strachu, té obavy, jak bude probíhat porod, když už teď má takové přece bolesti.
A zase si dokážeme představit benefit toho, když ta žena odpočívá, když se dokáže kvalitně vyspat pro vývoj toho dítěte, pro celé prospívání obou, ženy i dítěte. A když to bude bezprostředně před tím porodem, tak chceme, aby ta žena přišla k tomu porodu odpočatá, že ne nevyspalá, unavená. Takže klidně tam může být třeba to zavinování i v noci, když jsou bolesti té symfízy, takže tam bych to taky doporučila vyzkoušet. U bolestí beder samozřejmě, někdy ženy mohou mít bolesti mezi lopatkama a v té oblasti, kde přichází krční a hrudní páteř. A také není úplně vhodné to tam vlastně nějak řešit jenom lokálně, to nějak uvolňovat masáží. Ale zase to zavinutí a podpora toho bříška odlehčí i té mezilopatkové oblasti. Ono je to možná pro tu představu pro ženy takové jako vzdálené, ale tam je přímé napojení, se dá říct, přes břišní svaly a takové jako 2 svaly lopatky a horní končetiny. Takže my se tam opravdu tou podporou bříška se dostaneme do odlehčení i hrudní páteře a krční páteře. Mm-hmm. Takže tady při těchto jako potížích to také doporučuji vyzkoušet. To bola pre mňa taká novinka, toto s tým využitím počas noci, že naozaj sú to také špecifické situácie. A ja vždy aj hovorím žene, že keď sa bavíme buď o využití nejakej formy masáže alebo zavinovania, že nech si vyskúša takú tú svoju hranicu, že nech možno posunie nejaký ten čas toho nosenia reboza alebo využitia ďalej a sama nech si to odpozoruje, že vlastne nie, to tehotenstvo netrvá jeden deň, ale má tam proste priestor na to nacítiť si, čo je príjemné, čo je nie príjemné. Vlastne tie také posledné tvoje slova sa trochu prepájali aj s tým vplyvom reboza na dieťatko, čo úplne rozumiem a beriem, že je to v takých väčších, vyšších kompetenciách tej pôrodnej asistentky. Ale teda, ak môžeš, tak z takého tvojho opäť pohľadu, skúsenosti, veľmi často sa stretávam s tým, že vlastne rebozo pôsobí pozitívne na polohu dieťatka a teda môže pomôcť tomu, že tá poloha je priaznivá pre pôrod. Čo sa tam deje zase na úrovni toho tela? Když to dítě je mimo, řekněme, ty porodní cesty, ono není úplně mimo, ale nemíří tou svou osou přímo do nich tak, jak by mělo, tak je to pro ten samotný porod, když teď půjdeme z toho těhotenství už k tomu porodu, tak je to pro něj nevýhodné, protože se nám hůře rozbíhá celý ten porod. Právě ta kvalita, jak naléhá dítě na oblast toho čípku a na ten dolní děložní segment, tak to je vlastně kvalita toho, jak se bude ten porod dál rozbíhat, rozvíjet, jak se začnou rozbíhat i kontrakce. Ty kontrakce jsou podmíněné nějakým reflexním dějem, aby se vůbec vyplavoval ten hormon oxytocin a ty kontrakce začaly. A právě ten reflexní děj a vyplavování toho oxytocinu ovlivňuje dost dítě tím, jak naléhá na porodní cesty. Pokud už by prostupovalo tou zašlou brankou, tak i jak naléhá na ty poševní cesty. Jo? Takže na celý ten porodní kanál. A právě tím, že porodní asistentka si upraví tu pozici děťátka a zacentruje ho správně nad ty cesty, tak zkvalitní tyto porodní děje. To znamená tu iniciaci. Řekněme, ono se používá to slovo indukce, a my ho hodně známe, nebo ženy ho znají z toho takového intervenčního farmakologického přístupu, že se udělá nějaký indukovaný porod, ano. Ale indukce vlastně znamená jakákoliv podpora toho porodu, aby se nám třeba rozběhl, pokud se někde zastaví, a to už zasahujeme trochu do toho porodu a do kompetencí porodních asistentek jako takových, ale do té indukce si můžeme představit všechny podpůrné věci, jako využívají porodní asistentky, aromaterapie, práce potom třeba se světlem, s prostředím, nějaké nahřívání, ale právě i to zacentrování dítěte do těch porodních cest. Takže to se tam vlastně odehrává, že to dítě začne jinak naléhat, třeba jinou částí své hlavy, začne jinak mířit celou tou svou vahou a svou osou a to nám potom jednak i ovlivní to otevírání samotné těch porodních cest, ale právě i kvalitu těch kontrakcí. Nevím, jestli to teď nebylo moc složité. Myslím, že nie. Myslím, že každý si v tom nájde to svoje.
Mne to teda dáva zmysel. Na to všetko ja som preskočila jednu otázku, ktorá bola v tom našom zozname a týka sa pojmu harmonizácia svalov. Tak možno iba k tomuto pojmu také doplnenie. Prečo, keď si čítam niekde niečo o reboze, napríklad dozviem sa o tom, idem si ho kúpiť a v popise je napísané, že rebozo slúži ako nástroj harmonizácie svalov. A znie to niekedy pre mňa tak, keď to aj poviem, vyslovím nahlas, že nie, že no dobre, a čo? Však harmónia je niečo v hudbe, niečo v tomto a teraz čo technické opäť by si za to vlastne povedala k tomu? Jo. No, po tou harmonizací svalovou já bych si představila nějaké rovnoměrné rozložení toho napětí. Ty naše tkáně se totiž netýká jenom svalů, ale můžeme mluvit i o vazech, i o fasciích, tak primárně. Tak to napětí všech tady těch tkání zase mnohé v tom těle předurčuje. Jo? Bude předurčovat tahy v těle matky a nějaké následné třeba bolesti a diskomfort, ale napětí těch tkání bude i předurčovat to, kam dítě bude směřováno. Oni ho tak jako navádí také ty měkké tkáně. A my jsme se dřív hodně pohybovali v takových jako představách, že tkáň je buď právě jako povolená, anebo velmi stažená. A pravda je teda taková, kdybych měla jít trošku jako odborněji, že v rámci třeba jedné svalové skupiny, nebo můžeme říct i svalu, my nacházíme takové jako části, které jsou i stažené a potom části, které jsou i povolené. A ta harmonizace spočívá v tom, že někde ubereme a někde přidáme tak, abychom to napětí normalizovali. A bylo opravdu, my tomu říkáme normotoní, normální tonus, normální napětí. A velmi často, taková možná zajímavost, v oblasti té fyzioterapie je to tak, že ta vlákna, která jsou stažená, tak oni na sebe přednostně strhávají pozornost. Je to takový začarovaný kruh. Takže ta žena, když potom třeba cvičí, ten sval používá, já to říkám tedy velmi zjednodušeně, a když ho používá, tak tady ta stažená vlákna pracují jako první a nedávají příležitost těm druhým. Proto oni jdou dál a dál do takového svého oslabení, ano, a té své neaktivity. A my tedy přednostně většinou pracujeme s těmi vlákny, která jsou stažená, která jsou hypertonní. My je uvolníme, dáme je do toho normálu, to může být už ten první krok té harmonizace. A díky tomu, že oni se dostanou do toho normálu, tak dají příležitost, aby pracovali i ty ostatní, i ty zbylé vlákna nebo ty zbylá svalová bříška. A my je nemusíme potom ani cíleně vlastně nějak posilovat a oni se tak jako zapojí a to je ta harmonizace. Jo? Jsme někde, kde bylo moc, trošku ubrali. Dali jsme tam takovou větší pružnost, aby to nebyl takový jako zakouslý pes. A ty ostatní se potom můžou přidat jako takový týmoví hráči. Jo? Takže mění se to rozložení z toho, že někde je víc, někde míň a dává se všem stejně. Ďakujem. Ono to takhle proměniště platí právě pro pánevní dno. My většinou to tak kategorizujeme, i ženy, jo, to tak často slýchají, že pánevní dno je buď stažené, anebo je oslabené. Ona pravda je taková, že má v sobě obě dvě ty kvality. Ono to jde spolu ruku v ruce, jo, takže když je oslabené, tak je někde určitě velmi stažené. Ano. A zase, když bude v některých porcích velmi stažené, tak budou jiné porce, které potřebují podpořit. Ale můžeme tady takový jako název globální použít, když ta situace tam tak jako převažuje. Jo? Že to pánevní dno vykazuje, že v takové své jako povětšinové porci, v té své velké porci, je spíš staženější. Ano, ale není to takové jako dogma, není to takové černobílé, jako nic na světě není černobílé. Takže vždycky bychom tam našli i ta vlákna, která budou v ten moment třeba povolenější. Ja si teraz len predstavujem vlastne, koľko tam je tak veľa tých svalov v tom panvovom dne, že proste všetko to tam má nejaké svoje pravidlá, zákony a môže byť, že dáva to zmysel, niečo je lepšie uvoľnené, niečo pevnejšie. Prejdem viac k takému využitiu reboza v praxi. Využíva sa, alebo ja teda poznám, aj používam slovo manteáda. U nás možno také, dá sa preložiť aj ako kolíska, kedy vlastne ženu v reboze buď v oblasti brúška, panvy, ale aj v iných častiach tela vlastne hojdáme, kolíšeme. A zvykne sa tento pohyb, taký kolísavý, niekedy aj až taký neharmonický, využívať
pri snahe o zmenu polohy dieťatka, ja si pamätám aj zo stretnutí s Aničkou, že ona vždy hovorievala, že my nejdeme zmeniť polohu toho dieťatka, ale ideme mu ako keby iba navodiť tú atmosféru, dať mu ten signál, že ak je na to pripravené, ak to je jeho cesta, tak ono samo si vyberie, či tú polohu chce zmeniť. Ano. Tak možno v krátkosti tiež z takého pohľadu fyzioterapie k tejto tu snahe zmeniť polohu dieťatka, najčastejšie teda okrem takých tých nevýhodných pozícií je to poloha KP, kedy je dieťatko buď zádočkou, nožičkami a v tých niektorých týždňoch pred pôrodom sa ešte snažíme vlastne túto polohu napraviť. Možno také prvé, že či je rebozo bezpečné využiť a v kombinácii s čím, ak vieš poskytnúť túto informáciu a kde v tom celom podľa teba zohráva úlohu aj psychika ženy alebo taká psychosomatika. Ano, já ti na tu otázku odpovím, protože tu odpověď znám, ale není vlastně v mé kompetenci. Protože náprava toho děťátka, nějaké nevyhovující pozice, je opravdu v kompetenci porodníků, porodních asistentek. Ale protože s Aničkou školíme kurzy pro porodnice a jsem toho součástí, tak vlastně znám tyto postupy, vidíme. Ale v praxi je nedělám, protože jako fyzioterapeutka si na ně ani netroufnu. Možná i zmíníme za chvíli proč. Ale opravdu je možné tím rebozem velmi šetrně, bezpečně, jak si to dobře řekla, Anička to tak říká, vlastně zajistit jakési podmínky, aby to dítě dostalo příležitost zaujmout lepší pozici. Není to tedy nic násilného, co by ho někam vedlo proti nějaké další síle, která tam, řekněme, to dítě nechce. Plus ještě ty porodní asistentky opravdu jako pracují s takovými technikami, které to dítě, pokud bude chtít tu pozici změnit, tak ho doprovází. Jo? Takže to není, že bychom šli, jako když si představíme zevní obrat lékařský při konci pánevním, kdy opravdu to už je v kompetenci toho lékaře, je tam i důležitá ta ultrazvuková kontrola a tak dál, další věci, které k tomu patří, kdy už jdeme ve snaze změnit polohu toho dítěte, tedy naší nějakou zevní silou, kdežto tady tím rebozem se mění, jak zase na úrovni té matky, to prostředí pro to dítě, aby tam mělo třeba víc místa, aby to pro něj bylo i příjemnější, protože ty děti, oni tam nejsou jenom takové pasivní, že sklouznou, kde je místo, ale jim tam musí být taky dobře. Jo? A když je ta tkáň stažená, tak je pro ně taková tvrdá, chladná a ty děti jdou pryč, jdou někam, kde je teplo a měkko. Takže pracují porodní asistentky rebozem na úrovni té ženy, aby ten prostor tomu dítěti udělali příjemnější. A potom ještě dělají právě ty techniky, kterými zkouší, jestli to dítě tam bude chtít jít a případně ho nějak doprovodit. Tam se využívají potom takové techniky, kde se pracuje vlastně s vahou třeba toho dítěte, s vahou jeho zad a podobně. Takže to jsou takové nápravy a jedná se o nápravy spíše tedy zadního postavení, nějakých šikmých, jako je pozic, takových diagonál, případně příčných. A nebo potom víme od porodních asistentek z porodnic, kde třeba školíme, že udělali tady to opečování právě té ženy, dali tomu děťátku pomocí reboza tu příležitost a ono se jim samo spontánně otočilo právě i z toho konce pánevního. Jo? Ale není to tak, že bychom tím rebozem šli někde na úroveň dítěte a tam se snažili samotné dítě navádět. Je to pořád o tom dát mu ty podmínky. Jo? Pak, když tedy chce, tak tam jde samo. No. A já bych si to nikdy netroufla jako fyzioterapeutka někde dělat ve své praxi, protože co je u toho velmi jako důležité znát, je, kde to dítě přesně je a jak tam je. Ano, jak je uložená jeho hlavička, kde je jakoby ta obličejová, kde je ta záhlavní část. Protože v dobré snaze bychom jako fyzioterapeutky si třeba někde zkoukli, řekněme, tady ty nápravné kroky, ty techniky, ale mohli bychom jít přesně opačným směrem, než dítě ten doprovod nějaký potřebuje, nebo takový ten první impuls toho navedení. A mohli bychom to dítě dostat do vlastně mnohem nepříznivější pozice, než je třeba zadní postavení. Takže mohlo by tam dojít nějakým deflexím a podobně, takže opravdu buďme k tomu, jak to říct, takové, znát své hranice, znát své kompetence a být opravdu opatrné, abychom v dobré víře neudělali porodním asistentkám nějaké komplikace. Priznám sa, že ani ja som sa ešte nestretla vo svojej praxi, síce som sa to učila, ale ešte som sa priamo nestretla s tým, že by za mnou prišla žena
s takou snahou alebo tým zámerom, že poďme nejako tomu dieťatku vytvoriť tie podmienky. Asi si to na mňa ešte čaká niekde, že mám tam ešte inú úlohu s tým rebozom. O chvíľu sa dostaneme k obdobiu 6. nedelia, aj možno zavinovaniu po cisárskom reze, ale na možno také uzavretie tejto celej oblasti v súvislosti s tehotenstvom, keďže u vás v e-shope na grufi.cz sú dostupné aj zavinovacie šatky, že niečo úplne iné, iný materiál ako je rebozo, je to dlhšie, v podstate máte možnosť, ak počúvate, si pozrieť aj videá, ako také zavinovanie v reboze alebo v zavinovacej šatke. U vás je to šátek, tak sa mi ten rod teraz tak mieša. Tak poď nám trochu viac priblížiť, keďže ja pracujem iba s rebozom. So zavinovacou šatkou som sa stretla veľmi dávno, možno na kurze naposledy. Tak poď mi priblížiť, alebo našim sledovateľom, aký je medzi tým rozdiel, či to má rovnaké nejaké výhody, účinky v tom tehotenstve a aký je taký základný vlastne rozdiel medzi tým rebozom a tou šatkou a v tom využití. Jo, já jsem si tak zase ve své praxi vlastně opravdu dělala názor, že pro podporu toho těhotenského bříška, pokud je ve velkém převisu, je opravdu jako těžké a potřebuje takovou tu mechanickou oporu, tak nedám dopustit na ten zavinovací šátek. Tam jde totiž o to, že on je delší. My si našíváme i 5metrové šátky, kdy ta reboza mají většinou okolo 300-310 cm, ty nejdelší kusy. Takže já jsem schopná tu ženu tím zavinovacím šátkem vlastně ovinout vícekrát a udělat ještě jakoby větší nebo intenzivnější podporu. A další věc, kterou v tom shledávám jako takovou výhodu je, že není ta žena takový sněhulák, on je takový diskrétnější, jo. Takže jak se blížíme třeba i do těch letních měsíců, tak ty ženy jako spíš sahají po těch zavinovacích šátcích, protože i se to dobře schová pod tričko, ta ženě v tom není takové teplo, jo, není to tak vlastně hustě tkaná záležitost, i když obojí je z bavlny, jo, i to rebozo, i ten šátek jsou bavlněné, anebo ty šátky mohou být ještě z lnu, jo, to se taky často dělá. Nicméně, pokud ta žena doma má rebozo právě pro tu rebozo péči, že ji třeba v předporodní přípravě u ní pečoval manžel nebo dula, nějaká kamarádka a tam zase na to rebozo nedám dopustit. Jo? Tam ta péče o ženu, rituální péče, ošetřování těch měkkých tkání a tak dál, tak tam to nenahradí šátek a upřímně to nenahradí ani prostěradlo. A ty jsi to řekla dobře, Evi, na začátku, že to rebozo tím, že je ručně tkáno, tím, že má svůj nějaký příběh, pochází z té tradiční kultury, kde ta péče o ženu je trošičku jiná než u nás, tak k nám z toho Mexika nepřijde jenom bavlněný produkt nějakých rozměrů. S tím přijde i určitá energie a určité poslání té věci. Takže tam zase vidím, že to rebozo je nenahraditelné v této stránce, v této péči. A chci říct, že pokud žena už to rebozo doma má, tak si může určitě zkusit se zavinout i tím rebozem. A pro mnoho žen to bude dostačující zavinutí, dostačující opora. A je to naprosto v pořádku. A vlastně nemusí potom jakoby utrácet, investovat dál a pořizovat třeba zavinovací šátek. Ale když budu mít v ordinaci ženu, která už je tripara, už rodí po třetí, nebo žena, která má dvojčátka, ta břišní stěna je opravdu veliká, tak vidím někdy, že to rebozo mi nestačí a že musím vzít ten 5metrový zavinovací šátek, který mi tam udělá takovou větší, jak bych to řekla, tu mechanickou jakoby oporu. Jo? Ale spoustě žen bude stačit klidně i to rebozo a je to v pořádku a mám ho moc ráda. Ja rada používam také spojenie, že mexické ženy vlastne desiatky, stovky rokov nám tak bezpečne strážili tú techniku toho reboza a my, európske ženy, sa teraz posledné roky vlastne začíname aj vďaka tej ich tradícii vracať vlastne k tomu nášmu lonu a takto sa oň vlastne starať. Ja milujem český pojem opečovávať. My ako keby nemáme také sladké slovo na to, že ja sa idem u nás o ženu postarať. A je to také tvrdé, tak niekedy si ho tak kradnem, požičiavam, že idem opečovať tú ženu. Ano. A ještě víš, mi i přijde to, že si ta žena pořídí to rebozo, že do sebe nějakým způsobem i zainvestuje a podpoří i tu ruční práci někoho jiného,
tak je součástí toho opečovávání a i vnímání té sebehodnoty. Já často slýchám, že si ženy někde vezmou prostěradlo a ošetřují se tím prostěradlem. Samozřejmě, pokud situace vyžaduje a nemám u sebe to rebozo, tak je vždycky dobrý zaimprovizovat a nahradit čímkoliv jiným. Ale jak jsi řekla, ženy to v Mexiku střežily stovky, ne tisíce let. A my máme naše kultura takovou tendenci, já myslím, že Mexičanky taky znají prostěradla a z nějakého důvodu nesahají po těch prostěradlech, ale znají celou tu holistickou nebo komplexní, řekněme, podstatu toho, pečovat o ženu, uvědomovat si své ženství, pohýčkat se, něco si dopřát, dát si jako dárek kamarádka kamarádce, matka dceři, předávat z generace na generaci to rebozo, protože co si budeme říkat, to rebozo je nesmrtelné. Jo, to není, že bychom, jak na té filozofické úrovni evidentně, tak i opravdu na té materiální, protože to rebozo jako nemáme šanci zničit, pokud ho nevypereme někde na 90 stupňů. Jo. Takže já v tom vidím i tu hodnotu toho ženství. To, že sáhnu po tom rebozu, po něčem, co mi vytvořila ručně jiná žena, která bude mít pravděpodobně po generace zkušenosti s tím, že ženy o sebe mají pečovat. A to nejenom v době těhotenství a porodu, ale tady v Mexiku se opravdu tyto hodnoty přidávají už od raného ženství, v době menstruace a ovulace a v době klimakteria. A to rebozo se tím nese jako další tyhle ty věci. Takže ta žena, když se zavine někde do prostěradla a zavine se do reboza, tak já dám krk za to, že z toho bude mít jako jiný věm. Ja som v tomto tak si pripadám niekedy exotka, šamanka, lebo ja som teda ešte tehotná nebola, ani nemám skúsenosť s využitím reboza v tehotenstve, ale odkedy som sa s rebozom stretla, tak ho mám v podstate non-stop pri sebe. Že naozaj možno nebol týždeň, nechcem povedať, že deň, lebo to by som asi klamala, ale neprešiel týždeň, že by som na sebe rebozo nemala. Že vždy proste intuitívne príde ten pocit presne, že buď to potrebujem teplo, buď potrebujem, ty si to tam tiež nejak tak pekne popísala, že iba sa tak zastaviť, proste, že to rebozo ako náhle si zaviniem, tak sa tak zastavím, spomalím a cítim takú oporu. A či už je to počas menštruácie, aj mimo menštruácie, tak je to úplne pre mňa už asi 4. rok taký sprievodca nádherný tými mojimi obdobiami. A keď sme boli pri tom porovnávaní, tak iba na uzavretie toho porovnávania existujú a možno medzi ženami doteraz sú ešte aj známejšie tehotenské pásy. Možno tak povedať výhody, nevýhody v porovnaní s rebozom alebo zavinovacím šátkem a som v tej češtine oproti týmto takým pevným zavinovacím pásom. Oni sú vlastne, ja tam potom možno pridám do videa aj obrázok, je to tak, väčšinou je to na suchý zips, tiež sa tam dá tá veľkosť toho obvodu regulovať, takže asi si sa s tým stretla aj vo svojej praxi a čo nám vieš ešte k tomuto doplniť? Já se tady s těmi pásy setkávám hodně i u žen po operacích. To může být jak císařský řez, tak to můžou být různé břišní operace. A ty myslíš takové ty pásy, které jsou pružné, které právě si jakoby natvaruješ, nebo jo, jsou do jisté míry univerzální, oni teda mají různé velikosti, ale pořád si ho vlastně uspůsobuješ tou jejich pružností. A tam je velkou nevýhodou ta pružnost. To je opravdu jako, nechci jako použít to slovo jako problém, no tak nevýhoda. Je to velká nevýhoda. Protože ta pružnost, to je kvalita, kterou břišní stěna přesně nepotřebuje. Protože pokud já si dám něco pružného na své břicho, tak to břicho zkouší, jestli je to právě ta opora, o kterou se může takhle opřít, spolehnout se na ní. A pokud je to pružné, tak to břicho se opře, ale naše tělo nemá rádo nestabilní situace, takové jako labilní okamžiky. Takže ono se jako opře a zase se vrací. A zase se opře do té pružné látky, do toho materiálu a vrací se. A tam dojde k tomu, že se ta břišní stěna velmi rychle vlastně unavuje, vyčerpává a to jí ničím neprospívá. Jo, mohla bych tady o tom mluvit ještě třeba desítky minut vlastně na té úrovni somatické a fyziologické, v čem jí to neprospívá. Ale obecně, co vždycky říkám ženám, pokud se do něčeho zavinují, že to musí být nepružný materiál, protože potom je to kontraproduktivní, je to opačný efekt pro to tělo. Áno, že pri reboze často je spomínaný aj rozdiel s šatkami, ktoré sú určené výlučne na nosenie detí
tak tiež vždy hovorím žene, že tá nosiaca šatka je špecifická tým, že do jednej strany je pružná a rebozo nie je. Čiže už tam je to úplne iná téma, ale to ergonomické nosenie má nejaké svoje zásady a presne, už je fajn si to možno potom doštudovať. Takže ďakujem za toto doplnenie. Pre mňa to bola taká veľmi možno dôležitá otázka tohto nášho rozhovoru. Prejdem na to obdobie 600 nedelia a možno tak spojím dokopy alebo teda túto prvú otázku tak zhrniem. Začína byť dosť známe využitie gynekologickej fyzioterapie. A ja z toho dám takú jednu otázku z tohto tu odboru, alebo celkovo vlastne v rámci fyzioterapie. Ak žena po pôrode má absolvovať nejaké vyšetrenie, dajme tomu aj na gynekologickej fyzioterapii, je fajn využiť to čo najskôr po pôrode, alebo čakať až na koniec obdobia 600 nedelia. Tak já bych zase byla opatrná ty ženy jako hnát v tom 6 nedělí, aby měli ten diář a ty tam měli ten seznam, jo, co všechno musí. A někde tam ještě figurovala ta fyzioterapeutka, kde oni ještě musí někde zangažovat rodinu, aby se na ní podívala další odbornice. Pokud tam zase ta žena jako necítí nějaký problém a klidně bych to nechala i po tom 6 nedělí, pokud ten problém není vyloženě akutní, ano, aby tam ty očistky proběhly, aby se vůbec zregenerovaly všechny ty oblasti té malé pánve v tom základním 6nedělním hojení, v tom základním procesu vlastně remodelačního hojení. A potom může ta žena zkusit, pokud má nějaké potíže, zase se obrátit možná na svého porodníka nebo gynekoložku. A pokud ten problém je spíš funkčního charakteru, nenajde se tam nic, tak může jít teda cestou té fyzioterapie. Samozřejmě i pokud by se tam našel nějaký strukturální problém, nebo už o něm víme od porodu, že je to třeba jizva, i tam ta fyzioterapie umí pomoci. Zase, aby to neznělo, že pokud je to nějaká konkrétní diagnóza a je to ta lékařská jakoby záležitost primární, takže bychom neměli jako fyzioterapeutky jak pomoci. To určitě máme. Ta cesta, kdy žena by měla vyhledat fyzioterapeutku, tak kdybych měla někde dát, že vždycky, tak když došlo k poranění, ať už hráze, ať už tam byla třeba epiziotomie nebo spontánní ruptura, anebo pokud byl tedy císařský řez, pokud byl porod císařským řezem. Takže to jsou situace, kdybych ženám vždy doporučila vyhledat fyzioterapeutku. Mohou v tom 6 nedělí ji třeba jenom telefonicky skontaktovat nebo si přizvat právě porodní asistentku, dulu, která jim dá další informace v té základní péči. A můžou až po tom 6 nedělí začít s tou cílenou fyzioterapií, třeba docházet do ordinace. A nebo tedy, kdyby to nebyla ta jizva, tak zase když cítí, že jsou tam nějaké bolesti beder, kyčelních kloubů, bolest v oblasti té pánve, nespecifická bolest, jakákoliv, bolest při intimním styku s partnerem, bolest při močení, anebo nemožnost se kvalitně vymočit. To stejné, kdyby tam byla zácpa, bolesti konečníku, neschopnost se vyprázdnit. Ano, kdyby tam nastoupily i hemeroidy, nebo se nehojily hemeroidy, i tam má fyzioterapie nějakou kompetenci pomoci na úrovni nitrobřišního tlaku, na úrovni třeba pánevních fascí. Takže tohle všechno my jako můžeme podpořit, ale zase nerada bych těm, že nám dávala tu informaci, že musí v 6 nedělí navštívit fyzioterapeutku, aby něco nezanedbali. Už si sa vlastne aj sama dostala k tej možnosti zavinovania alebo teda starostlivosti o seba po sekcii, po cisárskom reze. Tak ťa vlastne poprosím možno tak povedať, či je to bezpečné po cisárskom reze sa zavinovať, či už žena využije rebozo alebo zavinovaciu šatku a teda kedy po cisárskom reze zavinovať a aké to môže mať benefity pre to zotavovanie sa. Já doporučuji ženám zase, ať si to vyzkouší, to zavinutí po každém porodu. I když to byl porod vaginální, i když tam došlo k poranění hráze, i když to byl porod císařským řezem, tak jim to doporučuji. Protože to zavinutí do toho šátku
má zase tady v této době víceúrovňový efekt. Takže určitě ta břišní stěna tím, že porodila, tak jako neodešla veškerá její role. Tam pořád zůstávají další orgány, které tu břišní stěnu potřebují. Potřebují tu břišní stěnu kyčelní klouby, velmi intenzivně naše páteř a na to zase potom bude nasedat ten hrudník a hlava. Takže abychom třeba předešli nějakým zase maladaptacím, protože ten porod je opět rychlá změna v těle té ženy. Najednou ten velký objem, ta jakási tíha, váha, která tam něco předurčovala, je pryč. Takže doporučuji to zavinutí, jak pro ten jako tělesný posturální systém, pro naše kyčelní klouby, pro naši pánev, protože to zpevnění se a zavinutí, a teď se bavíme zase i u toho císařského řezu, u toho vaginálního porodu, pomáhá zavinování té pánve. My hodně často mluvíme o zavinování dělohy, vás maternice. Áno, maternica. Ja aj celý čas rozmýšľam, že tam podoplňam také tie preklady, aby nemusel si to potom posluchač hľadať. Takže zavinování nejenom té maternice, ale i ta pánev se musí zavinout, protože i ona byla rozvolněná nejenom porodem, ale i v době těhotenství se nám začíná rozvolňovat a trošku jinak si tam ty kloubní plochy zase hledají své místo. Takže to je další důležitý moment, že zavineme ty kosti a to je právě důležité pro kyčelní klouby do dalších desítek let pro život ženy. Ano. Je to důležité i pro to pánevní dno jako takové, jak se vlastně dokáže dobře zavinout ta pánev. Samozřejmě to podpoří i zavinování právě té dělohy, té maternice. Takže my známe zase z porodnic, že musíme hodně ležet břiše a spoustě ženám je to nekomfortní. Řeknou, že už mají zvětšená ta prsa, už se to začíná nalévat a teď je to tlačí a nevydrží na tom břiše, potřebují se třeba starat o to dítě, které ne každé ženě to dítě prospinká celý ten čas strávený v porodnici. A když ta žena zavine do toho šátku, tak pomáhá tomu zavinování dělohy, i když vlastně neleží na tom břiše. Potom během toho porodu tam dojde, a zase platí to i pro ten císařský řez, nebo pro ten možná o to víc, dojde k jakési ztrátě tepla. A zase to zavinutí podporuje i tady ten energetický prvek. A nebavíme se jenom o té energii, kdyby se díval někdo, kdo je tak zaměřený třeba více, zase jak to říct, tak analyticky, tak není to jenom ta energie na úrovni nějakého ezoteričná, ale i tu tam můžeme vnímat, ale i ta energie je opravdu fyzikální, tepelná, ke které tam došlo k jejímu odchodu. Takže to je také důležité. No a opora té břišní stěny pro orgány, pro močový měchýř, který se nám tím zase může nějak trochu jako lépe zacentrovat. I když on nám leží za tou symfízou, tak už to, že ta břišní stěna bude trošku jinak pracovat a přidržovat všechno to, co je uvnitř, bude mít vliv i na to močení. Ale bude to mít velký vliv pro naše střeva. A my to zase známe, že po porodu je dost takové důležité, že se chodí ptát ti zdravotníci, jestli už ta žena byla na stolici, jestli se vlastně ten systém zase rozběhl, protože v tom těhotenství před tím porodem ta střeva mají trošku jako jinou pozici uvnitř toho břicha a potom najednou oni jako vyplní ten prostor, on tam nezůstane dlouho prázdné místo. Ty orgány to všechno zaplní a potřebujeme, aby celý ten trávicí systém se zase dobře rozběhl, aby ta žena nebyla nadměrně plynatá, aby neměla tady tu zácpu, aby vlastně to pánevní dno nebylo zatěžováno ještě tím, že musí někde tlačit a ještě tlačit třeba tuhou stolici, protože to nejde. A zavinutí právě do toho šátku, do toho reboza, anebo i toho zavinovacího šátku dá oporu těm střevům, a je to mnohem potom lepší pro celý proces trávení a vylučování. Takže a to ta žena právě po tom císařském řezu, protože jsi se ptala právě na toho císaře, tak to všechno velmi ocení tělo té ženy právě zavinutím do například reboza, protože po těch břišních operacích třeba i to vyprazňování bývá obtížnější. Celá mobilita té ženy, různé rotace na lůžku, vstávání, chůze, bývá nepříjemná a bolestivá. A právě tím, že se zavine a udělá si tu zevní oporu, tak to přináší úlevu. My se učíme klasicky i na škole, fyzioterapeutky a zdravotní sestřičky, že když má někdo po operaci břicha a potřebuje zakašlat, potřebuje se zvednout, otočit na lůžku, takže si má tu jízvu přidržovat manuálně. A vlastně tady to za nás udělá to rebozo. Jo. Zase musí to té ženě být příjemné, nesmí to být na tu jízvu nějak dráždivé, takže i u toho porodu, pokud je ta žena zvyklá se zavinovat před porodem, tak aby to nebylo velmi intenzivní utažení, tak jak třeba v tom předporodním období, kdy si podpořila to těžké bříško, tak tady, aby k sobě zase přistupovala jemně, vlídně, jo, aby to byl její parťák, ne nějaký její jako protihráč,
Takže s respektem ke svému tělu, aby se zavinula tak, aby cítila, že jí to prospěšné. A může to po tom císařském řezu takové to lege artis, řekněme, tak je doporučení po vytažení stehů. Ano, takže jakmile už po těch 14 dnech dojde k tomu, že se vytáhnou stehy, lékař tedy to doporučí, tak se může začít zavinovat. Ale já mám zase z praxe tu zkušenost, že ženy, které třeba ušly na druhý císařský řez z nějakého důvodu, z nějaké indikace, sebou už mají ten zavinovací šátek. Třeba z prvního porodu znají ty výhody, jak jim to bylo příjemné. A i potom císaři si lehce, jako opravdu s tím respektem ke svému tělu, podpoří tu břišní stěnu už v té porodnici. Jo? Takže já bych to tam neviděla jako kontraindikaci. Nesmí to být pro tu jízvu jako dráždivé, ve smyslu nějakých neadekvátních, silných tlaků do té jízvy, nebo tahu. Něco, co by vlastně znemožňovalo se zdravě hojit. Něco, co by tu jízvu dráždilo. Ale taková ta příjemná zevní opora, ta je tam většinou příjemná okamžitě. Krásne. Čiže čo sa týka vlastne toho zavinovania po pôrode v 6. nedeli, tak z toho celého, lebo si to povedala a opísala aj tak všeobecne, bez ohľadu na to, či sa to jedná cisárskeho rezu alebo vaginálneho pôrodu, tak možno už len doplň taký rozdiel s tým, kedy je bezpečné, teda po tom cisárskom reze to má nejaké špecifika, žena by si to mala nacítiť, súvisí to veľmi s tou jazvou, sú tam nejaké pravidlá a kedy teda je možné zavinovať a či je fajn zavinovať po vaginálnom pôrode hneď po pôrode. No já sama ze své zkušenosti jsem se opravdu zavinula ještě ten den porodu. Jo, synové se narodili v 5 hodin ráno, oba dva teda takhle, i když v jiných letech. A já jsem ještě ten den, vím, že dopoledne jsem si tu lehkou oporu, to lehké zavinutí udělala. A takhle to doporučuji opravdu i těm ženám. Samozřejmě zase tam to platí, že když by se ta žena zavinula a nastoupil takový vegetativní projev, jo, to znamená, ta žena se začne třeba potit a cítí tak nějak vnitřně, že jí to nedělá dobře, že to chce dát pryč. Určitě, ať to dá pryč, jo, v ten moment. Takže to jsou takové jako situace, kdy ona sama cítí, že to nechce. Ale jinak většinou se shledávám teda s tím, že ženy potom jsou velmi rády, že jsem jim to doporučila, aby u sebe ten šátek už měli v porodnici, aby ho neměli až doma, až se vrátí. A ta bezpečnost, já si myslím, že když ta žena to udělá s respektem ke svému tělu a jí v tom dobře, tak tam nevidím žádnou kontraindikaci. Nevidím tam nic, co by mělo být nežádoucí. Když si kolikrát představíme, že si ty ženy dají takové ty síťované kalhotky, které se někde zařezávají, jo, a zařezávají se někde nad jizvou a třeba i pod jizvou, anebo obecně do té břišní stěny, tak to je pro mě mnohem iritační a mnohem víc takové dráždivé, než jemná opora nějakého reboza nebo šátku. Ja už iba doplním, že pre mňa aj takým dobrým sprievodcom je náš dých, že ako náhle sa žena zavinie a niečo tam nie je v poriadku s tým, ako sa mi dýcha, tak je na mieste buď zmeniť ten úväz, alebo teda na nejaký čas ešte to zavinutie odložiť. Či už sa to týka zavinovania v tehotenstve, po pôrode, alebo aj mimo. Že ja sama mám skúsenosť, že v závislosti od toho, kedy, ako si to rebozo alebo fachu naviažem, tak ako náhle to ovplyvňuje môj dých a niečo mi nie je príjemné, tak si ho dávam dole. Blížime sa k záveru našich otázok, aj si myslím teda, že časovo to vyšlo tak celkom fajn, nevedela som to odhadnúť. Opýtam sa ťa na záver možno také 2 otázky, jednu ešte z toho nášho takého zoznamu. A to je, aká je taká tvoja skúsenosť? Ja som to teda na začiatku spomenula, že ja sa vnímam skôr taký terapeut a duchovný sprievodca s rebozom, aj keď pracujem s telom, ale jednoducho tá moja skúsenosť 3-ročná pri masážach a terapiách mi hovorí, že tam sa dejú jednoducho veci na takej vnútornej, po vnútornej stránke. Z mojej praxe teda väčšinou je to pri ženách, ale už trošku aj pri deťoch. Tak aká je taká tvoja skúsenosť s tým vplyvom využitia reboza a teraz už nie len v tehotenstve alebo po pôrode, ale aj mimo toho na takú duchovnú, psychickú stránku u žien a možno aj z tvojej vlastnej skúsenosti? No já tu zkušenost mám, když jsem se poprvé vlastně zavinula od prvního porodu, to byly 3 měsíce po porodu, tak tam okamžitě přišla ta emoční jako složka. Jo, tam přišly slzy, tam přišla takový jako najednou pro mě tehdy, jestli teda můžu o té osobní zkušenosti. Ano, já se těším velmi.
Pro mě to byl pocit i takového ohodnocení se, ale najednou jsem vlastně za ty 3 měsíce poprvé na sebe byla pyšná. Je to jako zajímavé, že do té doby, protože to bylo tehdy mé první dítě, tak jsem o tom všem pochybovala, jestli to dělám dobře, jestli v té porodnici je všechno správně a oni nevždy ty porodníci nám dají najevo, jak jsme šikovné, takže často slýcháme možná jenom to, co bychom měli zlepšit, ale ne to, co už se nám pěkně podařilo. Takže jsem pořád jela v tom módu takové té výkonnostní ženy a v lehké takové nejistotě, dělám to dobře, no tak jsem porodila, no tak každá žena přece porodila, jak to slýcháme, tak co bych se za to měla tady oceňovat, ale v momentě, kdy jsem se zavinula, tak jsem já sama na sobě cítila takové to zastavení, ty jsi o tom dobře mluvila, a zpřítomnění. Tady a teď jsem, tady mám možnost navnímat své tělo a začala jsem být vlastně hrdá na to, že jsem opravdu jako žena a že jsem matka a vnímala jsem, jak kdyby to ten šátek, je to strašně zvláštní, možná to teď opravdu zakončíme tak ezotericky, ale jako kdyby mi to ten šátek vlastně někde řekl, jako kdyby do té doby to někde nezaznělo a tím, že mě někdo zavinul a nikdo mi nic neříkal, na nic se mi neptal, nic mi nevysvětloval, ten šátek, tak mi to přesto někde vlastně mimo úrovňově pověděl, že jsem vlastně dobrá. Jo, to byl můj pocit v ten moment. Takže šly okamžitě slzy ven a bylo to skvělý. A vím, že z tohoto se děje i ženám, jak těhotným v té ordinaci, že z toho najednou mají jako velmi takové příjemné emoce, které jsou doprovázeny slzami a my vnímáme dost často v naší kultuře slzy jako něco doprovázené negativním, smutkem a rozčilením, ale jsou to i slzy vlastně úlevy velmi často a slzy radosti. Takže s tím se setkávám se s tím i na kurzech, kde se zavinou ženy, které mají 10, 15, 20 let od porodu, jenom si to chtějí vyzkoušet, že jsou fyzioterapeutky nebo porodní asistentky, tak to chtějí zkusit, jaké to je. A vidím jako na nich okamžitě zase tu emoční odezvu. Takže to je neuvěřitelný. Samozřejmě ty somatické odezvy, ty tam přichází, jo, je mě příjemně a to je úleva, jo, a to je úplně jinačí. Ani jsem nevěděla, že je mi tak těžce v mém těle, až když jsem se zavinula. Jo, to tam přichází často, ale to nás ani tak nepřekvapí. K tomu nějak jako míříme primárně, když tu ženu začneme zavinovat. Ale ty emoční odpovědi tam jsou a já to vidím ještě u těch těhotných žen anebo po těch operacích, že ten šátek, tím, že jim dá tu oporu, tak je učiní vlastně aktivnějšími a jsou schopné se o sebe více postarat. Takže už to není takové, miláčku, já tam nejdu, protože mě už bolí kyčle, mě už bolí záda, já už večer budu radši ležet a nepůjdu někde za kulturou nebo do společnosti. Ale najednou ta žena získá takovou sebehodnotu pro sebe samu a sebedůvěru, že mnohem víc věcí zvládne a že vlastně i ten porod, i to těhotenství je pro ní situace, která ji někde jako neznevýhodnila, nebo jak to říct, jo? Že si sebou nenese, tak já jsem něco nezvládla, protože já jsem teď třeba porodila, ať už vaginálně nebo císařským řezem a nejsem schopná zabezpečit tolik věcí, které jsem třeba zabezpečila dřív, anebo které bych chtěla a musím si tady někde říkat o pomoc. Na jednu stranu je naprosto v pořádku říct si o pomoc a zase je dobré tohle v naší kultuře učit možná naše dcery, a já teda snachy a možná vnučky, mám samé syny, ale určitě říct si o pomoci v pořádku, ale někde cítíme, že když jsme takové samostatné a soběstačné, tak nás to také někde posiluje a právě to rebozo nám dá zase zpátky tu naši takovou sebehodnotu, že to zvládneme, protože nám tady to rebozo pomohlo a zase se to projeví okamžitě jinak na vnímání té ženy sebe sama. Ďakujem. Táto tvoja osobná skúsenosť, aj taká vnútorná, si myslím, že nádherne ukončila toto naše rozprávanie, takže nebudem sa už pýtať ďalšie otázky. Myslím si, že to úplne tak stačí, že taký ten tvoj odkaz pre ženy v tom zaznel pre mňa, čo je možno aj taký cieľ týchto mojich rozhovorov, že aby pre nás ženy cez tieto videá, cez tieto rozhovory aj o reboze a o témach súvisiacich s ním nás možno posilnili, urobiť niečo viac pre seba, pozrieť sa hlbšie a zároveň tým liečiť
to naše ženstvo, čo vnímam, že rebozo je jednou z tých ciest, ako sa preliečiť. Ja som mala taký aha moment počas využívania reboza, keď som sa vracala cez obrázky možno na naše kroje, naše tradičné odevy z minulosti, a asi to platí aj pre Českú republiku, aj pre Slovensko, že jednoducho ženy, ale aj muži si v minulosti na tú oblasť tej panvy, toho pásu prikladali vlastne opasky, nejaké šerpy, v Mexiku je to facha, ten opasok, alebo teda nejaké šatky, a jednak to malo takú tú ozdobnú funkciu, ale tak ako sa dočítame o fache alebo o reboze, že to má takú energetickú ochrannú funkciu, tak si myslím, že to robili ešte nie veľmi dávno, stačí možno ísť pár desiatok rokov dozadu aj naši predkovia. Čiže naozaj to nie je nejaké šamanské niečo, čo prinášame z tých ostatných krajín, ale je to niečo, čo nám možno má iba pripomenúť to, čo ešte nedávno robili naše babičky a naše mamy, naše prababičky. Takže vás pozbudzujem k tomu rebozo alebo zavinovaciu šatku vyskúšať. Tebe, Olga, ďakujem za tvoj čas. Bolo to nádherné. Ja si ešte tie tvoje slova určite spätne vychutnám a vypočujem. A prajem ti pekný deň. Děkuji ti za pozvání, Evi, děkuji za to, co děláš, a souhlasím i s tím, co jsi řekla teď v závěru, takovou tu historickou tečku, takže díky za to. Ďakujem.